Viděli jste, halo, tady Impulzovi Ben Kristoval, nebo taky Benny Kristo, na první pohled nevypadá jako rodilíček. Jeho matka je Češka, otec pochází z Angoly, v roce 2009 nastartoval svoji kariéru v československé Superstar a po 10 letech pěvecké a raperské kariéry vyprodal Outučko. 14. května bude reprezentovat Českou republiku na Eurovizi s písní Kemama. Všechno sedí? Všechno sedí. Ahoj, zdravím. Ahoj. Ahoj, energičtí lidé. Tak, my byli zvědaví na toho energického mladého člověka, na ten efekt Bena Kristova, který mě provází už jako dekádu a říkám si, nikdy jsem toho kluka nepotkal. Já se vlastně ještě nepotkali nikdy. Fakt, já to musím vyzvat, teďka poprvé v 7 hodin ráno, o 8. V 8. A. Já jsem fakt zvědavý na tu energii. Je tam, hele. Je tam? Je tam, rozhodně. Kolik vstáváš? No, dneska to bylo poprvé, to byla moje premiéra vlastně, co se týče brzkého vstávání, to bylo, právě v těch 7 hodin jsem vstával a úplně jsem říkal jako, shit, ale není tak hrozný. Mimochodem je super to, že se člověk vlastně probudí extra brzo a pak má celý den. No jasně. Jo. Vlastně já se normálně probudím okolo 11, abyste chápali, to je ten rozdíl zásadní. Jo, jo, jo. Můžu se zeptat, co ti pípá u hlavy, jestli to budík nebo... Ne, je to song od Aerosmith, I don't wanna miss a thing. To tě probouzí. Jo, každý den. Akorát tak, že nemůžeš slyšet v rádiu, že jo? Ne, to určitě ne. Ale zároveň je to jeden z těch mála songů, který člověk si poslechne a vlastně jako neomrzel ještě. I přesto, jako nějaký hele, extra. My jsme národní buditelé a příští týden máme mimořádnou akci, jo? Národní buditel. Ano, nemáš někoho, kdo by potřeboval probudit? No. My bychom tam poslali zuřivýho reportéra. My máme tady takovýho jednoho blázna, který tam přijde zaklepe na dveře. Zatím se zamyslí, dobře, když tak na myslím. Konci vysílání to klidně můžeme pustit. Mira, já Ben Kristoval, Ben je dneska s náma ve studiu, je to takový jako zástupce mladé generace, protože naši posluchači spíš vyrostli na tom Karlovi, Heleně, Haně, však. V roce 2009 se zúčastnil československé Superstar, ještě slycháš takový to, jo, to je ten kluk ze Superstar. No, nebo už je to pryč po té dekádě. Nechci říct díky bohu, že to je jakoby pryč, ale už jsou jiný věci, jiný milníky, který mám lidi často. Třeba většinou je to ten, co dělal ty bomby nebo těžký váhy. No, spíš jako o ty songy. Některé songy se tak moc povedly, že je lidi kolikrát znají i víc, než to, že jsem byl v té soutěži, což byl účel. Jasná věc. Nedávno si naspíval taky duet s Pavlem Haberou a jaký je to pocit zpívat člověkem, který ti dával před 10 lety čočku. Ale to je level trilion, co se týče nějakého zadosti učinění a vlastně radosti z té práce. To je totálně super. Dokonce si myslím, že Pavel Habera zrovna moc featů nedělá, že nedělá moc jako spolupráci s lidma. Tuším, že jsem byl dokonce jako první po velmi dlouhé době. Nedělá. Takže i z tohoto důvodu to bylo vlastně moc hezký. No. Tímto Pavla Haberu pochopitelně zdravíme, protože taky. Jak on, tak jeho paní poslouchají Impuls, když vedou děti do školy. A vystoupí na českém Mejdanu s Impulsem. Tak, a hlavně bude letos na českém Mejdanu s Impulsem. Hele, 14. května v Rotterdamu, pokud všechno dobře půjde, budeš reprezentovat Českou republiku na Eurovizi s písní Kemama. Jak se na to těšíš? Je to úspěch životní? Je to další meta? Je to rozhodně, je to další životní meta, je to super úspěch. A je to zároveň velká zodpovědnost, protože je samozřejmě spousta lidí, kteří si přáli, aby reprezentoval někdo jiný, takže v tu chvíli, kdy to seš ty, tak se na tobě otočí všechny oči a tak jako, tak to jsem zvědavý, Černochu, tak schválně, tak pojď. A jako by děje se to, takže, ale proč ne? Mě to nevadí, já jsem zvyklý na to, že mi lidi nějakým způsobem jakoby, dávají jako něco to. Sežrat. Až tak to bývá, ne? No, jasně. No tak pane Bože, tak já to říkám jako ze zkušenosti člověka, který to jakoby zažil, já jsem se to jakoby vyhrál v rámci toho náhodního kola a už tu chvíli, kdy jsem vyhrál, tak jsem se šel třeba zvod lidí, kteří třeba fandili jiným lidem, už jo, vlastně že, na tom že, místě. Jakože, to myslíš ty diskuze na Facebook, na sociální Ne, sítě, myslím jakoby i live, jako, myslím jako, že vyloženě jako lidi dokonce velmi slavný kameraman, náš český, nebudu jmenovat, ale tak se jakoby relativně handlivě vyjádřil vůči mý rase a vůči tomu, že prostě, že nejsem úplně jako Čech a že... A nebo že... Taková věc, musíš jim vytřít zrak teďka. Lidi, nebuďte nenávistní a přejte, přej a bude ti přáno, že jo, to je jasná věc vždycky v životě. Nekažte si karmu. No, tak. Čím plánuješ zaujmout Evropu, pojďme od toho. Čím plánuju zaujímavou Evropu? No tak tím songem jednak super show, kterou dáme dokupy se super týmem a hlavně tím, jakoby, asi svou energii. Já se nebudu snažit být jako nějaký ultra extra jako divnej nebo tak, ale hlavně, aby mě to bavilo, aby jsem si tam fakt těch 3 minuty užil a poslal to tam nejlíp, jak dokážu. Líbilo, jak se teďka řekl extra divné, jako že bys jsi jako dal vycpávky nějaký. Ne? No jako, ale tím samozřejmě nechci nikoho disovat, ale dá se být extra divný. Takže sledoval jsem nějaký kola. Tohle je dobrý titulek. Ben Kristoval, na Eurovizi nebudu extra divný. Držíme ti palce. Bože. Ben Kristoval, náš dnešní host, sbíráme vaše dotazy. Hezky. Bene, před námi je doprava. Tak mě napadlo, ty jsi teď vrátil z Afriky. Je to sedneš tak? Si
si tam za volant, troufneš si na to? Troufnu, ale spíš jakoby po dálnicích a po větších cestách. Ona opravdu třeba v tom Nairobi, tak ta doprava je taková, že to, jak se tady občas jakoby vytrobíme, protože ti tam někdo vjede. Tam se nestane, že ti tam někdo nikde nevjede. Tam je to konstantní zip, ty lidi furt, všichni furt chtějí někam jinam a nemají problém okamžitě to tam narvat. Teďka se budeme porád o té dopravě. Já jsem koukala na tvůj Instagram. No, sorry. A ty jsi tam byl na nějakým safari. Ano, je to takže tak. Ty jsi tam autem kličkoval i mezi lvama. Ne, tam malinko jsem si vykolil sám. Safari máte daný cesty, kterýma můžete jet, a vlastně mimo to se jako člověk nedostane. Takže je to hodně spořádaný, aby se ty zvířata neotravovaly, aby měli svůj klid, takže tam je to chill. Je to dva dny, se vrátil z Nairobi? Je to tak, je to tak. Jak ses tam měl? No, nejkrásnější, rozhodně nejkrásnější za poslední dobu. A upřímně jsem to ani nečekal. Skrze to, protože mě lidi spousta krát posílají zpátky do Afriky, tak jsem nečekal, že to nakonec bude tak úžasný. Co ty tam děláš v tom Nairobi? Co tam dělal v tom? Dělal jsem tam ten revamp pro ten song, pro tu Eurovizi. Znamená, že vzal jsem tam svůj tým a společně jsme tam makali na tom, jak ten song víc přizpůsobit pro tu stage, nějakým způsobem ho prostě pimpnout, trošku jakoby zvednout. A měli jsme tam super muzikanty, kteří vlastně prošli skrz to studio a dali tam do toho svoje two cents, ať už skrze hudbu nebo skrze to, co by tam mohlo být jinak, teda. Úplně super. A trošku jsi podovolenkoval taky? Jo, je to tak. Ty pláho. No. Dá se, no, absolutně. Dej ty. Já jsem prvních 6 dní tam byl vlastně v rámci té práce na tom a potom jsem tak nějak právě zavolal managementu. Hej, jak to vypadá, jako super potřeba vrátit se zpátky. Oni, no ne, jako teoreticky, kdyby jsi jako tam chtěl zůstat, tak tam a tu. A jak dlouho jsi tam teda byl? Nakonec tam byl třeba, nevím, víc než 14 dní určitě, možná jako 15-16 dní. Jak říkám, nejkrásnější, že tam nejlepší ovoce na světě. Prostě to, když kousneš do banánu, tak máš pocit, že co ti to tady dávají. Říkáš jenom, co se stalo? Já to chci furt, kde to je, kam to zmizelo. Mango, avokáda, lidi, počasí. Celý to Nairobi je položený, tuším, v 1800 nebo 1600 metrech, takže jsi konstantně na sněžce. To znamená, že nádherný svěží vzduch, ale jeho málo, takže se relativně rychle vyčerpáš po čemkoliv, co děláš. Takže, já nevím, když piješ pivo a takhle, tak všechno má jako prostě úplně jako jiný efekt. Je to super. Je to, nechci říct, že to by byl ten highlight toho. Je tam super muzika, lidi se tam hrozně baví. Je tam úžasný noční život, prakticky každý večer. To město vůbec jako nespí. Já nevím, co říct. Považuji tě za místního? To je další věc. Jo, rozhodně se mi tam nestává tak, jako, že by mě lidi nějakým způsobem, jako, že hej, a co ty tady děláš? Jo. Že je to, i po této stránce je to příjemný, že člověk si fakt připadá jako doma. Ben Kristoval nebo Benny Kristo? V Čechách určitě Ben Kristoval. Jo. Takže to Benny Kristo je pro potřeby té zahraniční reprezentace. Jo, je to jednodušší, je to kratší a je to údernější. OK, Benny. Okay. Už nám pomalu chodí dotazy, teď máme čas jenom na jeden, je od Jindry a vzpomíná na tvoji roli v jednom seriálu v Ordinaci. Fušuješ ještě do herectví vůbec? Tak vlastně dá se říct, že každý klip je svým způsobem nějaká forma herectví a do toho jsem teďka dostal úžasnou příležitost od Petra Jákla zahrát si v Žižkovi. Fakt jo? Počkej, co tam hraje? To je mimochodem nejčastější otázka. První otázka je jako, mě řekl, já řeknu, že hraju v Žižkovi, co tam hraje Žižkovi? A já vždycky řeknu, Žižku, vole. A všichni, no. To bude alternativní. Hraje Žižkova kamaráda. Já nebudu nic říkat, nebudu vlastně prozrazovat. Vlastně fakt nic neřekne. Ne. A je to epizodní rolička, nebo ti tam uvidíme během celého filmu? Není to úplně epizodní rolička, takže jsem opravdu zvědavý, co na to bude sledovanost. Co tam dělá ten Ben, ty holiči? Sakra, no tak, no to už je úplně... A Jana Sklenářová se ptá, Bene, co máš za vzdělání, jakou jsi si udělal školu? Jakou jsem si udělal školu? Mám za sebou německý gymnázium Tomase Manna, to znamená, že 8letý Gimple a potom jsem byl na dvou různých vysokých školách. Prošel jsem tam. Ne, první byla marketing a účetnictví, španělská škola, to byla v Resové ulici, CMI, Czech Management Institute, tam jsem byl dva semestry, potom to nějak nevyšlo kvůli ekonomice a pak jsem dostal nabídku na to, abych v rámci nějakého programu si dal angloamerickou univerzitu, diplomacie a mezinárodní vztahy, kde jsem opět vyhořel na ekonomii, takže
Takže děkuju moc za otázku, sám jsem se nad tím teďka zamyslel, jakoby nad mýma životníma programy, Vysoká škola jedna z nich. Bylo to hlavně kvůli tomu, že mi začala hrozně funkovat muzika, no, a potom vyloženě skloubit jakoby extra požadavky muziky s tím, že ok, makroekonomie, a teďka tam přijde ten pán a začne povídat extrémně pomalu o něčem, co mě strašně nezajímá, jsem to prostě nezvládnul. Takže tolik k tomu, ale rozhodně, pokud se jde někdo, kdo chce studovat, studujte dál. Ale ty jsi zmínil němčinu, španělštinu, angličtinu, kolik jazyky teda mluvíš? Já třeba nějak, jenom tak jako třeba, ale plynule. Další dotazy chodí na sociální sítě, protože ty máš hrozně moc sledujících. Kolik času ti to zabere? Na Instagram, já se věnuju většinou tomu Instagramu, že to je takový, že pořád tím, že tam jsou ty stories, a tak jak je to hodně taková jako tvárná sociální síť. A mám tam takový limiter 1,5 hodiny, je tam vyložený, se na tom dá zmáčknout. A po 1,5 hodině to řekne, seš tu hodinu a půl, vole, a já bych taky okej, tak ještě půl hodiny. A pak, takže většinou tak jako 2,5 hodiny tam jako minimálně strávím. Většinou hodinu po tom limitu. Já teď budu citovat z tvého Instagramu. Ani si nepamatuju, kdy jsem naposledy vyhazoval pytel se směsným odpadem. Není prakticky nic, co bych netřídil, nepřemístil anebo nedaroval. Je to těžký takhle radikálně změnit život a fungovat úplně takhle jako green, zeleně? Ne, konkrétně zrovna tohleto ani moc ne. Když člověk má to štěstí cestovat a vidí, jakoby kam ta planeta spěje, pokud bychom s tím jakoby nezačali nic dělat, tak naopak, jakoby dělá mi to radost s tím, že vlastně si uvědomuji, že neuvěřitelně stačilo tak málo, na to bych nebyl prase. A neházel prostě všechno do jednoho pytle a prostě se trošku staral o ten svůj odpad. A spousta lidí jakoby si stěžuje na něco a tak, a málo kdo jakoby začne u sebe. Pokud chcete udělat nějakou velkou změnu, nedej bože, třeba mluvit k ostatním lidem o tom, že by se mělo něco dělat jinak, neexistuje, že byste nezačali u sebe a nezačali s něco dělat. Takže to dělám a fuck it. Můžu ještě jeden, prosím, na to totiž krásně navazuje to, okay, že ty jsi vegan. Je to tak. A ty jsi kvůli tomu i obarvil tenkrát vlasy na zeleno. Je to tak. Jak dlouho už to držíš? Je to pátý rok teďka, možná čtvrtý rok, ale bude to končit ještě. A dobrý. Je to neuvěřitelný. Já myslím, že to, kdyby to nebylo ráno, tak je to na ně vidět. Ben Eko Kristoval. Ekoval. Uvěřitelnou energii dneska vnesl do studia Impulzových zpěvák Ben Kristoval. My za tu energii děkujeme. Já děkuju. V září bych chtěl do Outučka na tvůj koncert. To si píš, to absolutně není problém, jako bez zajedace. Jo, jsme domluvený teda, může i Eva, jo? Když si bude chtít, opravdu, tak jo. Jo, já chci taky, ano. Oba dva teda můžem do Outučka na tvůj koncert. Jestli nám to chřipka dovolí. A jsou ještě vstupenky. Jo, ještě jo. Cajk, tak my si je pořídíme. Cajk, ne, my nechceme nic zadarmo. O, můj bože. Hele, kromě podjatě taky můžeme velice často vidět na Žíněnce při tvých zápasech. Řeknu to dobře. Jo, je to. Jiu-jitsu. Je to brazilský jiu-jitsu, jo, je to tak. Jak ses k tomu vlastně dostal? Jak jsem se k tomu dostal? Hodně jsem mimochodem tady jako pan skrze kamery, jsem se ještě nepředstavil. To je Radek. Čau, Radko, ahoj, jsem mluvím. Tak jsem se věnoval hodně jakoby posilování a teda pak z toho jsem přešel na strongman tréninky, asi bude znát Radek, to jsou vlastně člověk zdvihá klády, balvany. Zvedáš klády, Radku? Já jsem nahrával na smyčení. Jenom činky. Což je jenom činky. Aby jsme to řekli, to je Radek, náš servisák z dopravy 007. A on rád posiluje. Znáte ho z cesty Moskvičem do Moskvy. Radek vypadá tak, jak jsem já tenkrát vlastně asi možná jako chtěl vypadat. Jo. Já jsem právě říkal, přijde větší svalovec než já. Jako. Ne. Já jsem právě potom jsem přešel na jiný typ posilování, a sice jakoby víc jakoby o technice, je to víc prostě bojový sport, a tam bojový sport jde o to, že když člověk má nějakou váhovou kategorii, tak kdybych já na sobě měl ty svaly, co mám, tak bych potom, no, ty, co jsem měl, tak bych potom byl proti lidem, kteří jsou o hlavu větší a jsou šlachovitý, a dostal bych hrozně na zadek. Takže v roce 2016 jsi skončil na mistrovství Asie v tomto sportu třetí. Je to tak. Jo? Mm-hmm. Jo. Jak často jsi na to musel trénovat? To je dřina. Mimochodem, já to doplním ještě, to jsem skončil třetí, pak bylo spousta dalších závodů, pak jsem vyhrál mistrovství Evropy rok později a loni, tuším, že to bylo, tak jsem to mistrovství Asie vyhrál. Takže jsem vyhrál mistrovství Asie a stal jsem se šampion Asie jako česko-angolský obyvatel. Takže jenom bych to doplnil. Ne, že bych se chtěl vychloubat, ale chci. Tak šikovnej jsi. Hele, má něco to jiu-jitsu a skládání hudby společného? Absolutně všechno. Člověk potřebuje odpočívat, potřebuje si od toho dostat do úplně jiného světa. V rámci skládání hudby, vystupování pro lidi a takhle, tak je to všechno jedna taková zvláštní směsice pocitů a povinností. A to jiu-jitsu brazilský, nebo jakýkoliv vlastně jiný sport, i mimochodem posilování
a tedy toho člověka dostane úplně do jiného světa a může si od toho odpočinout, což je pro mě důležitý. Jasně, ono jak se do toho mozku vyplaví ten adrenalin, tak potom se člověk chová jinak a cítí se. Přesně jak. A hlavně jo. Zapomene na všechno, co řešil do té doby, což jo. Je strašně důležité. A ono stačí i na procházku kolem rybníka, už člověk cítí. Já potřebuju trošku víc. Počkej. Mezi mladýma holkama máš spoustu faninek, spoustu posluchaček zajímá, jestli je Ben kmání. Ben je super kmání. Volejte na 774. Jaký podmínky musí splňovat ta dívka? Musí v pohodě, nesmí nějak nic extra hrotit, samozřejmě a musí být extra trpělivost, protože já nejsem úplně člověk, který je extra komunikativní, znamená, že jsem schopný se neozvat klidně den, dva, a pak odejdeš na 14 dní do Afriky. Takže takovýhle věci se jako reálně dějou. Já nemám moc rád, že mám jako povinnost vyloženě někomu se každý den hásit, pač nejsem z té doby, kdy to bylo povinný. Myslím si, že jako i vy taky jste měli kdysi takový ten telefon jenom jeden a tam se zavolalo občas a občas taky ne. A neměli si tu povinnost každý den se jako někomu hlásit a mně to připadá ulítlý, takže to nemám rád. Takže Bene, no. Bene, tři vykřičníky a otazník, ano. Bene, šest otazníků, Bene, seš tam, Bene, proč se neozýváš, jo. Bene, proč už mě nemiluješ. Bene, přečteno, Bene, přečteno. Bene, přečteno, veď ve 14.00 a teď je 19.00 a ty jsi mi půjde nedověděl, Bene, odsede. Takže se tohle to nejsem já. Jestli je mezi váma takováhle holka, která to vydrží. Bene, jak mání. Bene, díky za rozhovor. Já děkuji moc, vy jste úžasný. To zase. Ahoj. Čau.